Zdravím každého, kdo se kouká na toto video. David Kafka mě pozval do této skupiny formace božího lidu, nebo jsem si přidal ještě zmocnění božího lidu. Tak jsem nějak přemýšlel, zkoumal, jestli nebo co bych měl případně nahrát a říci. A já vnímám, že se mám podělit o tohle téma, kterým se docela zabývám a o něm hodně mluvím. Já si to nazval spirála bezmocné oběti. Je to nějaký koncept, který právě spíš deformuje nebo paralyzuje a právě spíš nějak brání v tom duchovním růstu nebo vůbec v duchovním ve vztazích a v duchovním životě. Ono obecně nějak tady to téma je velmi, velmi široké, jde to přes psychologii, filozofii, historii, politiku, náboženství, sport. Hodně opravdu v tom sportu nějaký takový ten mentální coaching, tak tam to je velmi silný. A i hodně sportovců o tom mluví, že vlastně než si tohle vyřešili, tak nebyli schopní se posunout. Například Roger Federer, ten tam měl v mládí už výborný talent, výborný výkony, ale neměl ty výsledky. Neboť se právě pořád stavěl do role oběti, když prohrál, tak za to může coach, počasí, rozhodčí, nevím co. A vlastně až si tohle nějak vyřešil, tak se posunul opravdu jako na světovou jedničku a byl tam velký skok. Že si tam konečně dal ten prostor na tu změnu. Asi teda nějaký hlavní rozdíl vnímám v tom, že to já jako teda křesťan, nebo my jako křesťani, že to nějak nevnímám jenom z psychologického hlediska nebo nějaký rozvoj osobnosti, ale nějak tam vnímám právě i silně něco duchovního a nechci nějak tady vychvalovat satana, ale myslím, že to i to má docela velmi, velmi dobře propracovaný, vymakaný. Je to lákavý a že to docela i funguje. Takže o to víc je asi dobrý to dávat nějak do světla a pokusit se nad tím zamyslet. Nebo si to vůbec uvědomit, tak proto to vlastně i o tom chci mluvit. Já jsem si to definoval do jedné věty. Člověk se ve falešném právu vzdává z odpovědnosti, ještě se u toho lituje a za všechno může někdo jiný. Vlastně už něco z toho vidíme v samotném Edenu, že jo? Kde se vlastně jako posouvá já nic, to on, nebo ale jako výstižný mi přijde příběh Kaina a Abela a o tom tu chci hlavně mluvit. Ještě bych zmínil Jonathana Saxe, to je výborný autor, a toho bych moc doporučuji. A ten ve svých knížkách často právě zmiňuje to Německo v 30. letech, kdy tam 10 let prostě se jim dařilo v té propagandě opravdu vykreslovat Německo jako oběť, ať už té Versailleské smlouvy nebo nějaké konspiracy, že prostě Židi chtějí ovládnout svět a že se musí bránit. A vlastně si tak chystali půdu pro nějaké to altruistické zlo, že teda už jako se nemusí co omlouvat nebo obhajovat, co pak budou dělat. A tak tenhle princip je dost silný i pak teda samozřejmě jako ne v takové míře, ale na nás, na jednotlivce. A jak vlastně vnímáme potom, nebo já, když jsem byl v té spirále, jak jsem vnímal svoje chování, jednání, tak vlastně jsem si to omlouval tím, že se mi něco stalo, někdo mi ublížil a jsem vlastně obětí. Ještě teda Jonathan tam píše jeden citát. Definuje-li se člověk jako oběť, popírá tím přesně to, co nás činí lidmi. Zní to trošku až tvrdě nebo nějak absolutně, ale myslím, na co tady naráží, je na samotný jádro, podstatu nějakého lidství nebo vztahu s Bohem, to, co Pán Bůh zamýšlel. A vlastně stavění se do role oběti. A co to znamená? Tak je vlastně opravdu opak nebo takový až plivnutí do boží tváře
A to vlastně po pádu, že jo, jako Adam a Eva byli stvořeni, dostali tam, víme, že měli pojmenovat ty zvířata a ještě mnoho dalších úkolů, bylo to nějaké partnerství, které se teda nějak pokazilo tím pádem a my často děláme takovou tlustou čáru po Edenu, jasně, je to jiný, přichází nějaká marnost do života, kterou Pán Bůh neplánoval, ale jako nikde nečtu, že by se Pán Bůh zdával té ideje nebo nějak toho vztahu, po kterým touží s člověkem, po partnerském vztahu, který třeba i potom vidím u Abrahama, jak smlouvá o Sodomu a Gomoru, nebo Mojžíš v Exodus 32 mě fascinuje, že Bůh vlastně říká Mojžíšovi, já už na to kašlu, to prostě končíme, ten lid se nezmění. A Pán Bůh vlastně mu dává až takovou pastoraci, klid, dal si nějaké zaslíbení, nějak to půjde. Je to určitě bázni, ale nějak tam vnímám ten zdravý vztah, který přijde, že často nějak popíráme, nebo nějak se nám to nedaří a spíš dáme zapravdu ničemu, že jo, že říká, že křesťanství je pro lidi, co neumějí sami chodit. Takže já bych, ještě teda ta spirála nějak vnímám, nebo tenhle koncept nějak útočí přímo na 4 atributy hlavně, asi na více, ale hlavně vděčnost, štědrost, naděje a zralé lidství. Všechny 4 považuji docela za velmi důležité v nějakém duchovním životě a je to opravdu, sám to vím za sebe, jo, že jako jasně vědomě jsem věděl, že mám být Bohu vděčný, ale v srdci to nebylo, protože pořád jsem měl nějaký stav nouze, pořád jsem se s někým porovnával, pořád mi něco chybělo, měl jsem málo. Jo, a bylo to vlastně velmi, vlastně až se to jako nedělo v tom srdci. Nějaké ty symptomy právě v té spiráli jsou hněv, porovnávání, sebelítost, deprese, frustrace, uraženost, naštvanost na život. Asi by tam toho mohlo být víc, ale a vlastně pak uvidíme i u Kaina právě. A ještě teda je to právě velmi silný, velmi efektivní, protože ty impulzy jsou jako všude a nespočetně na každého působí jiný. Někomu tohle vůbec nevadí, ho to nějak, na někoho tenhle impuls prostě tam něco spouští, že má tendence se cítit jako právě ta oběť a co všechno, co to znamená. A nějak vnímám, že nejsilněji to je, když se něco stane, když je nějaká disturbance, když je nějaké rozrušení. Jo. Takže ať už bolest, utrpení, ztráta, nějaká hádka, něco, že ve škole, doma, v práci, něco se prostě stane a je to nějaké rozrušení a nebo teda u nás asi ještě by se dalo říct hřích, nebo pro mě určitě, může být až traumatický, že jo, jakožto člověk se snažím, jakožto křesťan se snažím žít svatý život Bohem a když přijde hřích, tak to prostě celý nějak zbourá, rozruší a vlastně ta tendence velmi silná se cítit jako oběť, sebelitovat, odsuzovat a tedy. Tomu se ještě pak snad dostanu právě v kontextu reakcí Jidáše a Petra. Tak já tady nebudu číst ten příběh, určitě bych doporučil si přečíst, buď dát pauzu, nebo potom ten příběh o Kainovi a Abelovi, asi tam každý slovíčko je docela důležitý, protože za tolik informací tam nemáme. A jako hodně se tady zaměřuje na nějakou tu oběť, asi já jsem to tak dlouho nějak tak čet, že teda Kain Abel je dobrý, protože dal to nejlepší, co měl. Kain není dobrý, protože tam dal 3 snílí mrkve, kousek salátu a prostě nějak nechtěl. A tam je nějaká reakce a vlastně mi ani nějak asi nedocházel tenhle příběh mnoho let. A teda teďka jsem si o tom dost jako načet, nebo poslouchali nějaký
videa. Jordan Peterson, známý psycholog, na to má velmi zajímavé povídání a vlastně i on tam nějak říká, že tady nejde, jako určitě jde asi o tu samotnou oběť, nebo co tam teda dali, i na to se Pán Bůh kouká, ale spíš teda asi jde o nějaké reflektování ty duše nebo postojů bez nějak celoživotně, jako, jaký mají na život oni postoj a jako vnímají vlastně v té marnosti po tom pádu. A vlastně tam říká, že to jsou takové dva post-edenovské archetypy lidí. A určitě to není tak, že to je buď, že jsme jenom Kain nebo Abel, určitě je v nás kousek od Kaina, kousek od Abela, takže se to jako prolíná, je tam nějaká šedá zóna. A teda Abel byl druhorozený, byl to pastýř, takže asi byl víc domů a za každého počasí tam teda se musel starat o ty ovce, že jo, v horách. Takže jako to měl asi trošku horší, nebo on měl asi možná větší důvod nějak remcat. Kain byl prvorozený, byl to zemědělec, takže asi byl spíš tam u toho domu, kde teda žili. A asi byl i důležitý tím, že to, co vyprodukoval, tak z toho pak ta rodina žila. A nějak teda asi dedukujeme, nebo teda vnímáme, že Abel přijal ten svůj úděl, přijal ten jeho život a i to, že všechno, co má, nebo co se stará, tak patří Bohu. Že to nějak neřeší, že má 80 ovcí a 2 dá Hospodinu. Zatímco asi u toho Kaina, teďka jsem nějaký čet, že dokonce ten kořen, nebo to kanin, že to znamená vlastnit, že nějak už teda vnímá to vlastnictví, že teda tady o to se starám, to je náš domov a to patří nám a něco z toho dám Bohu. A asi tam teda byla nějaká vůbec naštvanost na život právě, nějaká frustrace, asi na tu marnost. A to tam teda dávají na ten oltář, že jo, a Pán Bůh vidí teda Abela a to přijímá, protože je mu to milý a u Kaina to nepřijme. A tak tam vidíme tu reakci, že tam bude ta spadlá tvář, deprese a hněv a frustrace, porovnávání a vlastně ani jako se neptá, ona někdy, když se nám něco stane, opravdu něco traumatického nebo něco bolestného, tak se asi skoro až se zeptáme, co se to stalo, nebo co jsem udělal, nebo rovnou se ptáme, kdo nám to udělal, kdo za to může. Protože ono to je asi i trošku snadnější, už to je nějaká ventilace, nebo a takže on asi neřeší nějak, jako jo, proč, jo, a že by zašel za Abelem, co teda, jak on to, proč, jak ty to máš, že ti to Pán Bůh přijal, nebo nějak nedělá nějakou sebereflexi, prostě je frustrovaný, je naštvaný, je v depresi a Pán Bůh k němu přichází. A to bych chtěl jako zvýraznit, jako první věc, že asi teda i když o to nežádal, tak Pán Bůh přichází za člověkem. A přichází s 6 věcma, které tam v tom textu máme. A myslím si, že to je právě i jako aktuální pro nás, nebo v nějaký takový pastoraci. Dávám ujištění v tom, vlastně když to nějak volně přeložíme, tak říká, prosím tě, co děláš, proč se hněváš, co blázníš, vždyť jsem tvůj milující otec, ty jsi můj syn. Tak proč se takhle rozčiluješ, nebo proč to takhle hrotíš. Dává mu povzbuzení, dává mu radu, dává mu zmocnění, dává mu slib a v tom slibu vlastně i to varování. Tam se píše, že teda když to nějak nepořeší, tak tam číhá na něj hřích. A já teda nejsem expert na hebrejštinu, ale říká mi to i brácha, jsem to nějak dohledal, že to slovo tady znamená doslova šelma. Jako ta šelma, jak vidíme v těch dokumentech o zvířatech, jak ta lvice těsně tu sekundu předtím, než vystartuje na tu antilopu, jak tam číhá a stojí, tak vlastně říká, že takhle číhá na tebe ten hřích, pokud teda
nějak to nepořešíš. Takže Pán Bůh přichází, dává nějak tady ty věci a vlastně opravdu se stará o toho Kaina. Stejně tak, jako se stará o nás. Ale vlastně vidíme, že já jsem si dlouho myslel, že Bůh mění lidi, tak je to asi na debatu, do jaký míry, ale spíš mám za to, že dává všechny ty prostředky, dává prostor, dává Ducha Svatého, lidi, určitě. A nakonec vlastně to je jádro i ty svobodný vůle, že jo, co měl Adam a Eva, co měl Kain, co máme my. Že vlastně to je na nás. A vlastně i když se podívám na svůj život, že pokud teda se stalo něco, nějaká změna dlouhodobá, plnohodnotná, tak prostě to jsem si musel udělat já, nebo to za mě někdo udělat. Jinak to byla nějaká jenom náplast. Takže ještě k tomu přečtu citát. Bitvy, které za nás vede někdo jiný, nás nezmění, změní nás takové, v nichž bojujeme sami. Tak tady to sami asi, dobře, s tím bych asi, tam ještě můžeme přidat teda jasně Bůh, bratři, sestry, rodina. Nejsme v tom úplně sami, ale asi chápeme, co to chce říct, že vlastně to, co si nějak vybojujeme, nebo nějak, proto se rozhodneme my sami, tak to vlastně to má opravdu hodnotu té změny, nebo a tak to nějak vnímáme tady, jakože Pán Bůh teda přišel, jo, dává mu tu radu, povzbuzení, slib, ujištění, zmocnění a je to na tobě. No, takže Kain tady měl, ještě vysvětlím právě tu spirálu. Mně se líbí na té spirále, že to je nějaký cyklus, je to nějaký kolo, takže se to opakuje a ta červená tečka je, jdeme tomu, nějaký ten bod, kde teda se to nějak hrotí, nebo kde do toho upadáme, nebo kde je to bojový pole. A věřím, že tam vždycky máme šanci se zachovat. Že máme tu svobodnou vůli a vlastně tady Pán Bůh dává i to zmocnění, dává všechno k tomu. Takže vlastně tam není moc ani se jako na co vymlouvat. A vlastně, když to neuděláme, tak už to potom zůstává tady, kde to vlastně ta spirála se zužuje, že jde to níž. A potom je to víc intenzivnější, nebo pak tam většinou asi víc těch červených teček, že už prostě se to prosakuje, nebo u mě to bylo už více aspektech života, vztazích. A jo, takže to neznamená, že tam je jeden pokus, takže se to vrací zase po druhý, po třetí, po čtvrtý a vlastně tady to taky vidíme, že teda tady měl první, nebo už druhou, teda on měl první šanci první, to kolo bylo po té oběti, teď tady měl druhou a víme, jak teda se zachoval, že místo teda, aby se nějak pokořil, řešil to, tak zabil Abela, se zabíjí nějak asi to, po čem touží, nebo co závidí. A vlastně dostáváme se k třetímu nějakému už kolečku tady, kde Pán Bůh teda opět přichází s otázkou, kde je tvůj bratr. Už v odpovědi vidíme naprostý pohoršení a že mu to je jako jedno, že co se ptá, co ho to má zajímat. Načež mu teda Pán Bůh dává, že mu oznamuje, že ví, co udělá a že dává mu nějaký následky, nějaký trest. A zase teda, takže zase šance, že jo, tady máme, že jo, David byl měsíce, rok v nějakým stádiu, přišel Natán a David reaguje. Jo, kleká a činí pokání. Tak zase tady měl Kain tu šanci, ale zase jí tvrdohlavě a ješitně prostě nějak mine. A naopak vlastně až fascinující, mě fascinuje, že on Bohu říká, no počkej, to není fér, a teď mě zabijou. A jako před chvílí, nebo před pár, nevím dlouho, tam zabil nevinného člověka, svého bratra. Takže naprostý nějaký úplně až narušený nějaký vnímání, nebo prostě špatný vnímání reality, co je špatně, co je dobře.
nebo spíš je tam opravdu ta silná, to self-center, ta soběstřednost, že já jsem v centru všeho a týká se to mě, já jsem chudáček a vlastně ostatní je jedno a tak to tady je úplně do extrému. Takže teda nějak takhle se to projelo a Kain jde dál a my nevíme, jestli se z toho dostal nebo ne. U té spirály to vlastně jde až úplně dolů do nějakého bodu, kde už to opravdu, a to může být za týden, to může být za 5 let, za 10, ale říkám, věřím silně v ten obraz té spirály, že pak už to jde do bodu, pokud to člověk neřeší a tvrdohlavě teda jede si, jo, a nějak nechce se z toho vymanit, nebo nevyužije ty šance, které dává Pán Bůh, nebo lidi kolem něho, už můžou být opravdu kritický, že to opravdu může být sebevražda, rozvody, já nevím, na drogu, jo, prostě něco extrémního, protože prostě už to prosakuje silně do praktického života. Dobře teda, takže já jsem Kaina, já jsem brátra nezabil, ale do jisté míry se mi něco stalo v dětství, nebo nějaký zranění jsem si nes, jo, se vztahu s otcem a byl jsem tam taky plný nenávisti a hněvu. A když jsem se teda setkal s Bohem, tak Pán Bůh to začal řešit a dával nějaký kairos, čas milosti a uzdravování a byl možná, jako jsem nějakou dobu i v tom byl a bylo to asi OK, ale potom nastal čas, dejme tomu po 2 letech, že jsem měl prostě udělat ten krok a jít dál. A právě vzít tu zodpovědnost a zmocnění. A to se mi nechtělo a mně se zalíbilo právě zůstat tady v té roli obětí a že si tím pak můžu prostě opravdu obhajovat to, jak se chovám, jak mluvím a politujte mě a ty, co mě odsuzujou, tak mě jenom odsuzujou v tom, jaký jsem chudáček, že mě nemají rádi, takže mě zase jako potřebuji politovat, že jo. A vlastně jako neznamenalo to, že bych nemohl, že jsem nedělal třeba vůbec nic dobrýho, nebo že se nemohl být požehnáním, ale v jádru, opravdu v jádru nějakého mýho srdce, nebo nějaké ty osobnosti jsem se paralyzoval v duchovním růstu a v tom bezrádném lidství hlavně. A mělo to vliv i potom na vztahy a na lidi kolem mě. Otázka je teda, co s tím, nebo jsem o tom mluvil v Dejvicích na mládeži, tak za mnou přišly 2 holky, že znají vyloženě, že přesně že znají někoho, kdo je v tomhle a že teda co mají dělat. Jo. Tak já jsem mlčel 2 minuty a zjistil jsem, že nemám odpověď. A mě s tím, jak jsem nějak vzpomínal na sebe a své mládí. A problém je v tom, že opravdu, i když přišel někdo moudrý, někdo milující a chtěl mi pomoct, nebo bych chtěl a říkal i ty správné věci, tak stejně nenašli úrodnou půdu. Nebo aspoň teda u mě. Třeba u jiných je to možný. Nechci být moc skeptický, ale opravdu, jak se říká, lidi se odrážejí od dna. Prostě věřím tomu, že Pán Bůh dává jako Kainovi dal ty možnosti a to zmocnění na to prostě udělat správné rozhodnutí, vyjít do toho zrálého lidství, opustit tady tu spirálu oběti, ale máme tu svobodnou vůli a musí to, jako nikdo to za mě udělat nemohl, takhle. Proto jako já bych rád řekl A, B, C, D, udělejte tohle a do měsíce to bude v pohodě, ale prostě nikdo to za mě udělat nemohl a nebylo to ani nějaký jako jednorázový, že by to bylo tak teď,
že spíš to byl proces, kterýho jsem se zase jako nějak potom a pak jsem zjistil, že už to vlastně jako že už takhle do toho neupadám a už vlastně velmi rychle rozeznám tu červenou tečku, že už mě to jako láká. Jasně, třeba ještě někdy si uvědomím po 4 dnech, když se něco se stane, něco děje, takže počkej, to zase je jako nějaká, se stavíš do role oběti. Takže už to takhle vědomě, mně se líbilo, co řekla jedna sestra u nás ve sboru, když jsem o tom mluvil, že to je disciplína. Že to je disciplína, není to asi něco jednorázového, je to nějaký proces a vlastně to bude až, nebo u mě určitě až do konce života, jako nějaký vždycky pokušení do toho jako zase skočit. Ale jsem rád, že teď už to rozeznám a že vlastně v tom, aspoň v této oblasti nějak můžu právě být v tom zralém lidství. No, ještě bych zmínil Ježíše Krista, tak samozřejmě, jestli někdo byl oběť ze vším všudy, tak to byl Ježíš Kristus. A teda, když byl na tom kříži, tak i on vlastně věděl teda jasně, ale i on asi mohl mít tendence jako tak bože, tak fakt to takhle došlo, jako ty milující otec si mě tady nechal ukřižovat. Jakože mohl vidět hlavně sebe, svůj úděl, své utrpení. Ale co tam vidíme, že jo? Co vidíme na kříži? Říká Jane, Marie, syn, matka, myslela na ty blízký, myslela na ty lidi, co ho tam křižujou, že říká, bože, odpustím, oni nevědí, co činí. Myslí na člověka, který jeho věří a vlastně ho tam ještě pastoruje a ještě mu teda utvrzuje ve spasení. Takže to je něco neskutečného, vlastně i pro Krista, jako jo, jasně Kristus je jedinečný, je to Bůh, ale pořád to byl člověk taky zároveň a ty tendence tam určitě mohly být, jako jo. A kdo ví, třeba se i ani o tom nevíme, mohl se třeba politovat ještě někde v Getsemanské zahradě, ale určitě to nemělo na něj vliv. Jako určitě tam vidíme právě přesně opak, jako jo, že to je neskutečný. A ještě vlastně, teda, jak jsem zapomněl, tak ještě jsem teda vzpomínal toho Petra a Jidáše, tak vlastně nebo jako pro mě skoro je, až co udělal Petr, ještě horší, než co udělal Jidáš. A vlastně v obou se nějak prostě v oba to podělali, zhroutil se jim život, svět, nebo 3 lety života, že táhli s Kristem a vlastně teďka opravdu jako dá se říct, ztrácejí to povolání, ztrácejí nějak ten mandát. Petr nejenom jednou, že to je nějaký emotivní úlet, ale 3krát vědomě zapírá Krista. To je prostě docela drsný. Takže podle mě jsou jako jo, nějak na stejný lodi a teď co s tím? Jo, a skoro nejtěžší, co bych utíct, sebelitovat se, odsuzovat se, opít se, já nevím, všechno je snad snesitelný, než to, co dělá Petr. Jakože tam zůstává a čeká na to setkání s Kristem. Prostě to muselo být prostě to spalujícím, až úplně spalujícím milost a shame, si nespomenu česky. Jo, že to prostě to je něco fascinujícího, že to nezabalil, nešel na ten sever zase lovit ryby, asi by měl zahořklý život, ale v podstatě by to bylo asi ještě i lehčí, než to, co dělá. Jo. A to vnímám i na sobě, jako, že to je vlastně těžší pro mě, když řeším, tak čekat na tu boží milost, která je spalující, ale jediná ta je osvobozující, jediná tam je nějak vlastně dává dál pokračovat. Zatímco právě u toho Jidáše vidíme nějaký zrychlenou tu spirálu, kde se asi taky odsuzoval, taky možná se cítil jako oběť, nebo já nevím, ale řeší to právě jako sebevražda je drsná, ale skoro bych až jakože snadněji, no, nebo že se nechce se potkat s tou spalující boží milostí a s tím vlastně, co udělal. Že to prostě neunes.
No a ještě teda, samozřejmě takže to není jen pro lidi kolem nás, nebo co vidíme nás, ale samozřejmě i je určitě dobrý, jestli se zamyslet sám nad sebou, nebo si myslím, že tam vlastně to je nějaký první krok, že se člověk zamyslí, počkej, nepraktikuju tohle v téhle oblasti, v téhle, a že se tam zamyslet, jestli do tohohle neupadáme a potom teda co s tím a nějak skrze nějakou tu disciplínu a uvědomění s tím bojovat a nedávat tomu prostoru. Tak to je všechno. Přeju boží požehnání.